Je něco, co spojuje všechny muslimy dohromady, všechny islámské země? Určitě ano, je to víra v určitého konkrétního boha a v prorocké působení Mohamedovo. Takže to je to společné. A dále je tam Korán, který má být věčný, takže těch styčných bodů by se našlo hodně. A pokud mluvíme o islámské kultuře, já si myslím, že to není tak úplně nesmysl, protože islám má oproti naší společnosti jednu velkou rozdílnost. Západní společnost je už řekněme 200 let založená na principu společenské smlouvy. Tedy na čem se dohodne společnost, to je správné nebo nesprávné. A promítá se to do jednotlivých oblastí mezilidských regulativů. Ať už je to zákonnost, ať už je to morálka, ať už je to individuální svědomí, nebo spousta dalších regulativů, jo, jako jsou, já nevím, třeba estetika, bonton. Tohle to všechno u islámu v podstatě neplatí, protože islám ponechává společenské smlouvě jenom poměrně omezený prostor, ale superiorní je boží vůle. A boží vůle je tedy dána nějakými prameny, které ovšem tím, že jsou téměř půl druhého tisíciletí staré, tak nejsou schopny sledovat vývoj života. Čili většina muslimů, řekněme moderních muslimů, se snaží o velmi extenzivní výklad těchto pramenů. Ale vždycky se nakonec dojde k tomu, že se musíme vrátit k tomu, co bylo úplně na začátku, k tomu konkrétnímu místu, tedy arabskému poloostrovu, respektive jeho určité části, a k určitému času, tedy době, kdy žil prorok Mohamed, a k tomu se vždycky zbíhají naspátek všechny ty kulturní nitky. Jo, takže já si myslím, že není tak úplně od věci mluvit o islámské kultuře, ale je to něco jiného než kultura islámských zemí. To jsou dvě rozdílné věci. Protože kultura islámských zemí je ta, která se potom rozvíjí pod jinými vlivy. A dále se vzdaluje od těch původních kořenů. Když se podíváme na křesťanství, tak vidíme, že je velice pestré a pluralitní, že je zde obrovské množství církví, velké množství způsobů zbožnosti, teologických škol a tak dále, konceptů, které mnohdy staví proti sobě ty vyznavače natolik, že si skutečně nemohou porozumět. Je taková pluralita i v tom světě islámu? Je tam taky stejná pluralita. Jedna každá sekta islámská je přesvědčena o své pravdě a dává to těm ostatním najevo. A podobně jako v křesťanství, ve kterém já se tedy orientuji jenom velmi povrchně, tak některé směry vyšly za hranice, které ostatní křesťané uznávají jako křesťanské. A vlastně už založili nová náboženství. Něco podobného se děje i v islámu, kde jsou hnutí inspirovaná islámem a pak se odštípnou natolik, že už je ostatní muslimové kaceřují. Či třeba jako je v křesťanství, já nevím, mormoni nebo svědkové Jehovovi, tak něco islám, podobného tak, je. Tak od islámu se třeba odštípnul bahájismus například. Rozdíl mezi šíty a sunity, lze to vysvětlit nějakým velmi jednoduchým způsobem? Poměrně ano. Rozdíl mezi sunity a šíty počal v otázce nástupnictví po zemřelém prorokovi. Kdy už byla vytvořena islámská komunita, islámský stát a bylo potřeba ho udržet i po smrti jeho zakladatele daného bohem. Protože on podle sunitů neurčil, kdo má nastoupit po něm. A teďka pro pochopení islámu je i dosti důležitý jazyk.
protože čeština se vyvíjela odděleně od islámských reálií, takže nebyla schopná nebo neměla nutnost vyvinout příslušné termíny, příslušnou terminologii, a velmi často se stává, že my používáme nějaké slovo a představujeme si pod ním něco jiného, než ve skutečnosti znamená. Potom s těmito termíny operujeme a skládáme z nich konstrukce, které už nahoře se jako hodně kymácejí. Takže sunité by se vlastně neměli jmenovat sunité, protože ten původní celý název zní Ahlu Sunna wal Jama'a, což je v překladu lid zvyklostí, to je ta sunna, rozumí se prorokových zvyklostí, tedy ti, kteří se drží prorokova příkladu. Wal Jama'a a konsenzu, dohody. Takže oni by se vlastně měli jmenovat Jama'ité, protože když zemřel prorok, tak se sešla skupinka mocných a začali se dohadovat, kdo bude jeho nástupcem v čele státu. A tam se prostě na něčem dohodli. Holdovali jednomu člověku. Což ovšem neuznala jiná skupina, která se nazývá Šíat Alí. Šíá, stoupenci, strana, přívrženci Alí. Stoupenci Alího, strana Alího. Tedy ti, kteří jsou přesvědčeni, že jako nástupce proroka v čele nejenom tehdejšího státu islámského, ale veškerých následujících islámských komunit, ba celého světa, byl Alí, což byl jeden z mnoha prorokových příbuzných, a jeho potomci. A že to je dáno Bohem. A odvolávají se dokonce na některé pasáže Koránu a na některé prorokové výroky, které jsou uznávány i sunity, ale jaksi ten výklad vlastně tam musí být primárně takový, aby člověk chtěl ty verše nebo ty pasáže chápat tímto způsobem. Takže tohle je ten primární rozdíl mezi sunity a šíity, který začal jakoby dobově, historicky, o to jedno konkrétní nástupnictví, ale postupně se rozvinul do dvou zcela plnohodnotných systémů, kdy právě ten šíitský, mimochodem šíité, se rovněž označují slovem alavité, protože jsou to přívrženci Alího, tedy alavité. A rozprsknul se do mnoha sekt podle toho, jak se štěpil ten rod, tak koho uznávali jako imáma, tedy toho předáka, a ti zase vytvářeli své teologické koncepty. Stejně tak sunna se rozštěpila zase na základě něčeho jiného do mnoha směrů. No. Ale tohle základní schizma vzniklo kvůli tomu, kdo má být vůdcem islámského světa. My jsme tady před 14 dny četli Čapkovy apokryfy. A tam je jeden apokryf, který se jmenuje Diokleciám. A Diokleciám tam vysvětluje své sestře, proč není možné, aby křesťanství se uchytilo. Protože je to naprosto nepraktické náboženství z hlediska státu. Tak víme, jak to dopadlo, ale ten Čapek vyhmátl jednu důležitou věc, že skutečně křesťanství ve své myšlenkové podstatě je v rozporu s mocenským prostředím nějaké vlády. Jak je tomu s islámem? Vy tady používáte ten termín islámský stát už vlastně v době Mohamedově. To propojení stát nebo vláda a náboženství. Islám ve své podstatě není sekulární náboženství.
Islám se neomezuje na nějaké duchovno, soukromno člověka. Jakmile začneme mluvit o tom, že islám má být směřován do soukromé sféry a sekularizován, vždycky se dostaneme do rozporu s primárními texty a tím pádem věřící, kteří půjdou zpět k těm textům, tak prostě se stanou tím, čemu my říkáme fundamentalisty, extrémisty a tak dále. Prostě protože si přečtou, že islám nemůže být sekularizovaný. Takže to propojení s, řekněme, s tou státní strukturou je přímo v genech toho učení. Ano. Vy jste Čech a současně muslim. Do jaké míry se ve vašem životě střetává vaše náboženství a, řekněme, kulturní zakotvení? Jsem rozhodně lepší Čech než muslim. Má životní zkušenost mě dovedla k přesvědčení, že základní lidské hodnoty se v člověku utváří ve velmi raném věku. Když jsem se na to ptal lidé, kteří to mají jako teoretickou náplň svého oboru psychologů a pedagogů, a říkal jsem, že si třeba myslím, že v 10 letech je člověk hodnotově ukotven, tak mi říkali, že tak třeba ve 4 letech, což mě překvapilo, ale asi to teda nějak vědí líp. Ale v každém případě je to velmi důležitá etapa života a když jde dítě do školy, tak už prostě se s ním vlastně nedá nic dělat. Existují Češi, respektive zase ze své zkušenosti mohu říci spíše Češky, které po konverzi se snaží, a snad se jim to daří, já nevím, aspoň to chování někdy tomu nasvědčuje, zcela přeorat toto své nastavení z dětství. Po konverzi k islámu. Jo. Já teda jako rozhodně nemám tendence s tím bojovat. Takže tam, kde se mám rozhodovat mezi češtím a náboženstvím, tak volím čeští. Já jsem si koupil včera knížku na hlavním nádraží v Praze, tam je knihkupectví, která se jmenuje Hadísi Mohamedova Suna. A myslel jsem si, že to je kniha, kterou vydali muslimové a bude mi vysvětlovat nějak ten pohled islámu na svět a na jednotlivé otázky. Tady je spousta zajímavých kapitol ohledně sexu, žen, otroctví, vztah ke křesťanům, k židům a tak dále. A zjistil jsem, že ta knížka naopak je protiislámská. Tak já jsem ji tady dal našemu hostu, aby měl památku na tacho. Ale když jsme se předtím o tom bavili, tak on říkal, že to pro něj je zajímavé. V čem je to pro vás zajímavé? A co je na té knize pro vás třeba podnětné? Takhle, my žijeme v době možná končící politické korektnosti, která, já bych řekl, občas škodí více, než prospívá, byť to bylo jejím prvotním záměrem. A takový ti staří klasičtí orientalisté, ty se nežinírovali studovat islám proto, aby ho mohli kritizovat fundovaně. Mně na tom nepřipadá vůbec nic špatného. Chci něco kritizovat, ať se o tom aspoň něco dozvím. Potom nastalo dlouhé období, kdy teda z nějakých důvodů se to takhle nedělalo. A bohužel musím říct, že to je ještě horší, protože potom ti, kteří by měli ten islám studovat a pochopit ho, tak o něm vykládají blbosti. Ve snaze o jakési nesmyslné usmíření, které, tak jak oni se ho představují, podle mého názoru není možné. Myslím si, že jako je možné říct si dobře, tak my jsme odtud, potud, vy jste odtud, potud, nějak spolu budeme vycházet, zrovna spolu nebudeme třeba válčit, což se dá, ale nebudeme tam vkládat věci, které tam nejsou. Momentálně začíná taková
nová vlna té původní orientalistiky. Blbý je, že ta nová vlna není dostatečně poučená. Oni vycházejí bohužel z premis, že nejprve chceme něco dokázat a pak k tomu sbíráme informace. Mělo by to být naopak. Takže tady jenom jsem se tím jako krátce probral a je tam řada nepřesností a je to velmi účelově sestavováno. No. Takže jo, jako oceňuji, že jsou tam věci z těch primárních pramenů, ale nejsou teda pojímány tak, jak by podle mého názoru být měly pojímány. Můžete uvést nějaký příklad, abychom trošku věděli konkrétně, o čem je řeč? První věta. Nejjednodušší způsob, jak poznat islám, je seznámit se s Mohamedem prostřednictvím jím ustavených tradic zvaných hadísy. Tak, to slovo hadís nebo hadís znamená vyprávění. Není to jediný termín, může být i termín riwaya, qissa, některé jiné. A Mohamed je neustavoval. Byly sbírány, tříděny, sepisovány ještě dlouhou dobu po jeho smrti a ta kodifikace se udála zhruba 300 let po jeho smrti. Suna je obsažena ve dvou sbírkách textů. V síře, v závorce v Mohamedově životopise a v hadísech. To je jaký pitomost. Suna je obsažena v mnoha sbírkách textů a síra je skutečně životopis. Nemusí být jenom Mohamedov. Síra je životopis. Jo? Když řeknu můj životopis, tak taky použiju slovo síra. Ale ty Mohamedovy životopisy byly sestavovány z jednotlivě sbíraných příběhů, kterým se říká hadíth nebo vyprávění. Jo? A takhle můžete zřejmě pokračovat, protože ten člověk se snažil dát něco dohromady, ale protože na to neměl zřejmě dostatek filologických znalostí, tak to takhle dopadá. Prosím. Já se jenom chci zeptat, a oni uznávají taky Boha? Ano. Středobodem islámu je Bůh. Je Bůh, který je jediný. Je to Bůh, který stvořil tento i onen svět, lidstvo, nadpřirozeno, řídí ho a islám říká, že tento Bůh jest Bohem, kterého uznávají i křesťané, židé, jakožto i některá další zaniklá náboženství. Otázka majetkové nerovnosti v islámu, v islámských společnostech. Prorok Mohamed žil ve společnosti, kde byly velké majetkové nerovnoprávnosti, ba nespravedlnosti. A je pravda, že svými slovy i činy se snažil dosáhnout společenské solidarity. Nikoli v rovnosti, ale vybízel jak tedy morálními prostředky, tak některými závaznými regulativy k tomu, aby nejkřiklavější chudoba nemohla existovat a vystupoval proti přinejmenším, můžeme říct, okatému přepichu. Jo, takhle by se dalo říct. Jestli chcete konkréta, tak existují právě na to jeho výroky, kterých je skutečně velmi, velmi mnoho, jo, že jak se člověk má dělit o své jídlo, o svůj majetek, jak má dávat chudákům. Regulativy jsou, že se vybírají náboženské daně, které potom jsou přerozdělovány a velká část toho, co je jmenovitě dáno, na co má být ta daň přerozdělena, je na lidi potřebné například. Ale bylo by to opravdu na dlouhou přednášku. Tak já mám jednu otázku z knížky Ženy v islámu.
Ženy v židovsko-křesťanské tradici, mýty a realita, vydané muslimskou obcí v Praze 2011, kde se probírají jednotlivé otázky vztahu k ženám. A tady v závěru klade autor otázku, proč se islámské společnosti odklonily od ideálu islámu. Neexistuje jednoduchá odpověď, pronikavé vysvětlení důvodu, proč se muslimové nedrželi vedení Koránu ohledně žen, by bylo nad rámec této studie. Je však třeba vysvětlit, že islámské společnosti se odklonily od islámských zásad v tolika aspektech života již dávno. Mezi tím, co by muslimové měli věřit, a tím, co skutečně praktikují, je veliká propast. Tato propast není novým jevem. Jaké velmi stručně by mělo být postavení ženy v islámské společnosti? A kde je ten rozpor mezi tou praxí a tím, řekněme, ideálem? No, já bych na chvilku nechal ty ženský stranou, ale vzal bych to metodologicky. Ta pražská mešita je hodně konzervativní. Je to přesně to, co jsem říkal. To jsou vydavatelé tohodle. No. Ta ideologie je taková, že my nechceme přizpůsobovat náboženství tomu, jak se vyvíjí svět, ale ten svět budeme přizpůsobovat tomu, jaké je náboženství. A to jako otázkou víry, co z toho je správné a nesprávné, já si skutečně myslím, že jako náboženštější nebo nábožensky čistší je svět brzdit podle těch božích regulativů. Jenomže když se to dělá, tak ta komunita náboženská zanikne, protože proto bude převálcovaná. A pražská obec je právě tedy, jak říkám, tahle táta hodně konzervativní a říká, že my jsme se odklonili a musíme se k tomu vrátit. Míní tím bohužel většinou formality. Formální vnější znaky. A co se týče žen, co máte konkrétně na mysli? No tak to jsou ta kliše, která se pořád opakují. Jaké je vlastně postavení ženy v islámské společnosti? Smí se vzdělávat? Jaké je její společenské postavení? A tak dále. Je v každém případě jiné, než je na západě. Protože, jak jsme říkali na začátku, západ se dynamicky vyvíjí. Islámská společnost, odkazující na neměnné regulativy, je statická nebo přinejmenším velmi konzervativní. A nestíhá to, co se jí cpe zvnějšku stran změn postavení ženy. To je tak jako nejobecněji, co se k tomu dá říct, jestli máte úplně nějakou konkrétní otázku. Tak třeba ženy a vzdělání. Žena se má vzdělávat stejně jako muž. Čili není tam nějaký zákaz, že nesmí navštěvovat školy a tak dále. Ne, v tomhle tom ne. Já do Iránu jezdím, já nevím, 10 nebo 15 let, nebo nevím jak dlouho, jezdím tam i na univerzitu. Skutečně třeba počet vysokoškolských studentů je takový, že tam převyšují ženy muže. Což ovšem není jenom, což nesouvisí ovšem jenom s tím, že bych tomu vyzýval islám, ale souvisí taky třeba s tím, že prostě co s holkou, když máme nezaměstnanost, šoupneme ji na univerzitu, dokud se neprovdá. Mladý kluk přece jenom sežene zaměstnání lépe a tak dále. Ale islám jako takový skutečně nebrání ženám se vzdělávat. To rozhodně nikoliv. No, já jsem v Afghánistánu studoval kdysi a nemám na to hezké vzpomínky. A empirická zkušenost mě naučila tomu, že nejsilnější vždycky je nějaký společenský úzus. Ani ne zákony, ani ne náboženství, ale společenský úzus. Takže to, co v Afghánistánu je prevalentním regulativem, je prostě společnost. Jsou ty tamní tradice. Má to jakoby sekundární aspekt, že Afgánci jsou muslimové a zároveň jsou tradicionalisté. Čili došli k takovému logickému zkratu, že řeknou,
Naši předkové byli dobří muslimové a všechno, co nás učili, naši otcové, je islám. Protože přece nemohli být špatnými muslimy. Tedy to, co praktikujeme, je islám, byť tomu tak velmi často není. I když je těžko říct, co je skutečný islám. To posoudí Pán Bůh a není to na nás. Každý muslim tvrdí, že on to dělá nejlépe podle Pána Boha. A myslím si, že úplně nejhorší je, když potom do toho ještě intervenují nemuslimové a říkají, my víme, co je islám. Toto není islám, že toto je islám. To už je úplně v háji. Zkuste nám vysvětlit tu psychologickou záležitost kolem násilí a jakéhosi napětí mezi islámskou společností nebo společnostmi a západním světem, které možná potom ústí v těch krajních případech právě do násilí. Teď jsme měli výročí 11. září. Tak jestli jsme schopni nějak pochopit tu mentalitu, která vede k tomu, že potom k tomu násilí dochází. Já bych řekl, že 11. září bylo jako komplexem mnoha vlivů, ale islám se snaží dávat světu nějaké uspořádání. A tam, kde může, tak to vymáhá. Různými prostředky. Rozhodně se přitom nezříká použití násilí. Prostě máme-li boží řád, tak ho budeme vymáhat i za cenu toho, že v případě nutnosti pozvedneme zbraň. Pokud jde o 11. září, já si tak úplně nejsem jist těmi příčinami a tak. Musíme si uvědomit, že kdybychom počítali oběti na obou stranách s tím, že tu jednu stranu budeme ne úplně přesně nazývat islámským světem a tu druhou stranu světem křesťanským, který sám sebe tak třeba příliš úplně necítí, ale v každém případě je tak vnímán islámským světem. A klidně mu můžeme říkat svět demokratický, protože on se tak deklaruje. Ale taky to není úplně přesný. Já jsem byl před 25 lety, když jsem byl na vojně, tak jako arabista jsem se dostal do války v Perském zálivu, dělal jsem tam styčného důstojníka. Amíci, ty tam fasolečky mám někde skovanou, Bibli ve stylovém pouštním maskovacím přebalu, kazety s nábožnými písněmi pouštějte si v tanku, když jedete vpřed. Dokonce na zbraních měli občas vyražené náboženské symboly. Takže ono jako, kde končí křesťanství a začíná demokratický svět, občas bývá docela těžkých posouzení. Ale pokud bychom nějak vágně definovali tyto dva světy, kdy přesně víme, o čem mluvíme, jo? Ale nejde to definovat. V tom islámském světě ten demokratický svět má na svědomí mnohem více obětí, než je tomu naopak. A 11. září bylo pouze jedním z pokusů o nějakou odvetu, řekl bych já. No a teď ale to násilí. Zkusme to tedy pochopit, kde se to bere. Tam, když mluvíme o násilí ze strany, řekněme, toho křesťanského světa vůči islámskému, tak tam je to jasné. Tam je to kolonialismus, tam je to snaha prostě nějakým způsobem využít mocenskou převahu a tak dále. V podstatě jde o peníze. Ale o co jde té druhé straně ve vztahu k nám? No, kolonialismus to ještě byla dobrá doba. Daleko horší je to, čemu říkáme vývoz demokracie. Protože kolonialismus si na nic pokrytecky nehrál. Podle mě to, čeho jsme svědkem dnes, je mnohem, mnohem horší. Jo, jako v kolonialismu naopak, tam právě přesně bylo jasné, o co jde, a v celku to fungovalo. Tohle to je mnohem horší, protože navíc ten současný export demokracie nemá znalosti prostředí. Kolonialisti znalost prostředí měli a uměli se tomu přizpůsobovat. Těžko říct, o co jde té druhé straně, protože přestaly být jasné dělicí linie. V původně islámských zemích jsou nuceni zavádět mnoho neislámských prvků, případně
trpět věci, které ani za toho kolonialismu se tam nedělaly. Dám svůj oblíbený příklad. Když pojedeme se rekreovat do Hurgády, do Egypta, tak nikdo z nás tam nebude chodit příslušným způsobem oblečen, každý tam chce mít pivo, nikdo tam nebude předkládat oddací list, ale pojede tam se svojí nezákonnou přítelkyní nebo registrovaným partnerem a takhle bych mohl pokračovat. Na druhé straně do Evropy naproudili miliony lidí, kteří se v Evropě usadili a už se jim tady narodili další generace, kteří jsou tady doma. Takže ty linie přestaly být úplně jasné. Ale ty dva systémy, společenská smlouva, boží zákon, nejsou pořád kompatibilní. No a ještě mě pořád ale neodpovídáte na tu otázku kolem toho násilí. Nábožensky motivované násilí. My jsme se tady před tím naším setkáním bavili o té naší husitské tradici, že tady v Tachově. A vy jste udělal krásný příměr, že vám teda to husitství připomíná Islámský stát. Tak zkusme to trošku nějak ještě rozříkat. Jednak máte ten boží zákon zcela jasně daný, za které činy je stanovena jaká taxa. Dám příklad, za odpadnutí od islámu je stanoven trest smrti, jo, což se velmi často omílá. A tím, že je to dáno Koránem, tak nikdy se to nedá úplně změnit. Nedá se říct, protože Korán je základní dogma, je to nezměnitelné slovo boží. A tam, kde se právní systémy hlásí k tomu, že se opírají o islámské právo, tak oni vždycky tomu, oni neřeknou, my tady nebudeme mít trest smrti za odpadlictví, ale dají tomu tolik překážek, že ten trest se neaplikuje. Ale pokud tady nechtějí, aby se aplikoval. Ano. Ale vždycky tam musí už zůstat. A potom existuje princip, kterému se arabsky říká al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Hrbek to třeba překládá jako přikazovati vhodné a zakazovati zavržení hodné. Kde to, čemu se říká šaria, není prostě trestní právo. Šaria je hodnotící systém, vztahující se na veškeré lidské jednání. A ten má pět kategorií. To, co je přikázané, to, co je zakázané, to, co je doporučené, ale jenom doporučené, není to vloženě přikázané, a to, co je nedoporučené. A pak něco, jako, co je indiferentní. A to přikazování vhodného a zakazování zavržení vhodného se vztahuje na ty kategorie, které my bychom chápali, že patří do svobodného rozhodnutí člověka. Tedy to, co je morálka třeba, nebo to, co je svědomí. Protože islámské právo tyto kategorie vlastně nemá. Jo? To je náš koncept. Tedy já to nemusím dělat, ale bylo by dobré, kdybych to dělal. A teď ale někdo přijde a řekne, a ty to teda budeš dělat a já ti k tomu přidržím. Jo, takže to je jeden z dalších prvků, který potom vzbuzují to napětí a může při něm být, při jeho vymáhání, být používáno násilí různých stupňů. Takže tam je otázka, kdo má právo to násilí používat, která nikdy nebyla vyřešená. Protože za proroka to bylo jasný. Jakmile byl nějaký problém, prorok byl stát. Proroka vedl Bůh a co mu řekl, tak bylo správně. Byla-li pochybnost, šlo se za prorokem a ten řekl, takhle to bude. Od té doby, co prorok není, tak se musí jaksi pátrat v jeho životě a v jeho příkladech, které dosti často byly rozporné, tak, jak ten jeho život se vyvíjel, jak se vyvíjela situace. V dnešní době už nikdy nemáme ten islámský stát, který by tohle všechno obhospodařoval. A nikdo není schopen říct, jestli když si nemuslimka vezme muslima, což je zakázané, tak jestli jí má podřezat její vlastní otec, nebo jestli ji má za to potrestat stát, protože ten stát prostě není. Ten stát to neudělá.
Jo, takže s tím násilím, vlastně kdo ho má uplatňovat, je jedna z mnoha nejasností. Otázka je, proč jste se stal muslimem? To by byla strašně dlouhá odpověď. Já jsem se k islámu dostal v nějakém takovém tom věku, kdy člověk hledá sebe sama, smysl života a tak podobně. A v zásadě asi si myslím, že ten hlavní hybatel byl právě život proroků. Já vím, že se zdá strašně násilný, nespravedlivý, ale pokud ho vidíte v té společnosti, která byla ještě mnohem horší, tak on byl vlastně docela fajn člověk. Tu společnost dovedl k něčemu, co dnes už nám připadá jako velmi krutý systém, ale tehdy to, z čeho jí vybabral, to bylo neuvěřitelné. To teda opravdu před ním turban dolů. Co jste musel podstoupit pro to? Nic zvláštního. Člověk se stane muslimem tím, že formálně tedy, se člověk stane muslimem dvojím způsobem. Buď to se narodí muslimem, má muslimského otce, nebo že se přihlásí určitou formulkou k islámu a tím to končí. Tak, pan profesor... Žádný katechismy, žádný křesty, ne. Čili otázka výkladu sur jednotlivý. Vždycky, když se mluví o islámském právu, potažmo normotvorbě v islámu, tak se všichni odvolávají na Korán. Muslimové se odvolávají na Korán proto, že chtějí vyjádřit respekt kvůli Boží a Korán jest slovem Božím. Nemuslimové obvykle proto, že o islámu moc nevědí a myslejí si, že když řeknou, že je to v Koránu, tak budou vypadat chytře. V Koránu ve skutečnosti není téměř nic použitelného. Skutečnost je taková, že většina normotvorby se obrací právě k životu prorokovu, který byl zcela konkrétní. A pokud chcete číst Korán, tak ho zase musíte číst jenom prizmatem prorokova života. Vy jste se ptal na tu súru. Súry se nazývají oddíly Koránu, kapitoly Koránu. Je to, na co je Korán rozdílen, se zove tradičně súra. A kromě části súr, které jsou, řekněme, velmi obecné, velmi básnické, eschatologické, tak takový ty súry, kde už jsou pasáže, ze kterých lze odvozovat nějaká konkrétní ustanovení, tak nebyly vytvořeny nebo seslány, nebo jak, podle toho, jak to budete nazývat, najednou. Je to tak, že vy máte súru, která má třeba 150 veršů. Mohamed v určité situaci řekl dva verše, které se vztahovaly k něčemu, co se zrovna stalo, a řekl, a ty to, někdy to řekl, někdy to neřekl, a tyto verše patří tam a tam, nebo se to odvodilo z toho, že on čas od času ten Korán celý recitoval, nebo aspoň některé súry, takže je někam zařadil, nebo je tam potom zařadili redaktoři po jeho smrti, když se Korán sepisoval, protože písmo v jeho době bylo velmi nepoužitelné. Tradice Korán se opírala o orální tradici, ale nikdy nemůžete vzít Korán a dělat z něj normotvorbu. Ty súry můžou být od sebe, nebo dva verše můžou být od sebe třeba 5 let a jsou ve stejné súře. Jdou za sebou. Takže nemůžete vzít Korán a nějak s ním operovat. To fakt dělají akorát konvičkovci, který to vemou ten hrbkův překlad a něco se tam vyrvou a pak s ním. Ale teda jako musím toho hrbka pochválit, protože on má poměrně bohatý poznámkový aparát, kde všechny ty verše analyzuje a zařazuje, takže kdo je poctivý v té četbě, tak ano, tohle ano. To odhalí poměrně dobře. Ano. Já musím říct, že každý náboženství má svoje duchovní myslitele nebo osoby, které jsou zaměřeny spíš tím mystickým směrem. A musím říct, že pro mě byly velmi inspirativní některé texty zprostředkované teda Henri Corbenem. A že řada z nich si myslím, že kdyby byla slyšena a čtená, takže má velmi takový jakoby styční body, které by byly blízký i křesťanům. Pro mě osobně byly velmi inspirativní. A chtěla jsem se zeptat, jestli jak vy shledáváte tuto zkušenost toho kontaktu vlastně těch dvou duchovních systémů, protože samozřejmě se liší v mnoha oblastech. Ale možná, že
v těch skutečně zásadních, těch nejvnitřnějších pro člověka, tam jsou některé věci, které i pro vás jsou velmi, nechci říct podobné, ale stejným způsobem oslovující. Takže křesťanství a islám, jo, ve své podstatě. No, vy a priorně předpokládáte, že jsem nějak duchovně založen, nejsem, já jsem dost primitiv. To znamená, že já v tom islámu moc duchovna nehledám a jsem tím pádem uspokojen. A žádný mystik teda. Nejsem sufista. Jak si každý hledá vždycky v tom kterém náboženství to, co chce. A vkládá si tam to, co chce. Tak Evropani lovějí ty sufisty a přizpůsobují si je k obrazu svému, ale ono tam fakt moc není. A Henri Corbin zajisté se snažil přizpůsobit něco, co on sám v islámu našel, evropskému publiku, a jak vidět, se mu to občas docela pěkně dařilo, takže budiš mu to připsáno ke cti. Ale ten skutečně původní islám, protože jde o to, jak nahlídnete na islám. Já osobně si skutečně myslím, že islám bylo to, co zavedl prorok Mohamed. Akorát, že to ještě můžeme vnímat dvojím způsobem. Ti, kterým říkáme fundamentalisté, vahábisté, salafisté, jakkoliv, tak to vnímají jako geometricky řekněme bod. Něco, co bylo ukončeno. A teď my se k tomu musíme vracet. Když se podívám na to též já, tak tam vidím krátkou úsečku, která se velmi toho jeho života, která se ale vyvíjela. A já ji jakoby protahuji ve vektor. Tedy, že islám by měl být rozvíjen. Protože to, co dělal Mohamed na počátku svého působení, fakt nebylo to, co dělal na konci. Tam je obrovský vývoj. Popření některých věcí v zájmu prostě něčeho jiného. A nebo je tam ten přístup, že ještě do toho budeme potom dávat věci, které do toho vůbec vlastně nepatřily, a které tam většinou nevědomně vnášíme zvenčí. Také kulturní souvislosti, no, civilizační. No. V době Mohamedově fakt teda žádný duchovno nebylo. Tam byl boj o holý život, o trochu velbloudího mléka, o pár datlí. To je sice pravda, ale člověk je tady tisíce let a ty duchovní systémy zprostředkovávají pravdy, kterými se můžeme řídit ještě dál. Jako jo, je to váš přístup. Já si myslím, že většinu z těch tisíců let právě se člověk snažil vůbec jenom přežít. A moc duchovna tam nebylo. Važme si toho, že teď si můžeme jít do byly koupit chleba a máme dost času a nemusíme se ho teda vypěstovat a umlít a upíct. A máme dost času na to ještě být duchovní, když se nám chce. Já musím protestovat, protože já nemyslím, že by duchovno bylo nějak oddělené od toho, že se musím nakrmit. To je součást vlastně toho aktu. Já myslím, že je to bytostná součást běžného života. Jo, já říkám, já to neberu. Jestli to tak máte, já vám gratuluju. Já jsem prostě primitiv. Někdo chtěl být takhle primitivní. Co je svatá válka? Mluvíme o džihádu. Jo, je zajímavý, já jsem tady právě v tomhle tom protiislámském spisku jsem narazil na to slovo džihád. Tady píšou. V islámu se rozlišují dva druhy džihádu. Nižší džihád a vyšší džihád. Vyšší džihád je duchovní úsilí neboli vnitřní boj, například odvykání od kouření nebo ovládání vlastní chamtivosti. Tento výraz se však nikdy neobjevil v žádném uznávaném hadísu. V Bucháriho hadísech jsou přibližně 2% hadísů, které vyzdvují něco jiného než fyzický boj. Zbylých 98% hadísů o džihádu se stahuje k ozbrojenému násilí. A tak dále. Takže dokonce i oni se nechali zmámit tím, že existuje vyšší a nižší džihád. Mohli vám to prezentovat z mého pohledu, který si dovolím podšprajcovat argumentací, tak to fungovalo tak, že slovo džihád, které skutečně jako primárně znamená úsilí, ale tak, jako jsme říkali, že sunité vlastně by neměly být sunité, protože jsou to ahlus sunna wal jama'a, tak to sousloví je džihad fi sabilillahi. Úsilí na stezce boží. Takže buď to můžete najít
v těch textech slovo džihad nebo nějaký skutek fí sabíli láhy, na stezce boží. V určité době prorok Mohamed pobízel muslimy k tomu, aby podporovali a vedli ozbrojený boj, protože to bylo potřeba, tedy džihad. Musíte si uvědomit, jak fungovala tehdejší společnost. Jsme v 7. století. A ještě k tomu na arabském poloostrově a ještě teda v určité jeho části. Kdo nebyl vaším příbuzným nebo s kým jste neměl specificky uzavřenou dohodu, smlouvu o tom, že na sebe nebudete útočit, tak byl vaší kořistí. Bylo legálním způsobem obživy loupit, napadat, krást. To bylo prostě naprosto legální. Moc se to nemění, mění se to v tom, že v této době, když jste byl zručný zloděj dobytka, tak na vás ještě skládali oslavné básně, abyste se s tím prsil doma. No tak toho se asi brzo dočká. Dobře, jste optimista. Válčení mezi těmi, kteří nebyli svázáni pokrevním poutem, bylo běžné a opět mělo určitá pravidla. Včetně toho, že z válčení nebo z nájezdu byla kořist, což byla velká motivace. Ale každý člověk nebo každý muž byl svobodný a bylo jen na něm, jestli se ozbrojeného boje účastní nebo neúčastní. Poměrně malá a slabá muslimská obec v počátcích byla ohrožena fyzickým zničením. Bůh ústy prorokovými, jak říkám já muslim, se snažil věřící pobízet k ozbrojenému boji tím, že jim sliboval různé výhody za to, když se ho účastní. Jednak skutečně materiální, protože ten, kdo prostě šel na tu výpravu do toho boje, tak dostal kořist. Ale zároveň nemateriální, tedy dostávalo se mu privilegovaného místa na onom světě. Neprocházel už soudem, všechny jeho dosavadní činy byly smazány, padly na stezce boží. To vedlo skutečně jako k tomu, protože ti lidé byli věřící, že džihádu se začali věnovat intenzivně mnozí mužové. Nemusel to být ozbrojený boj v tom smyslu, že jdete a účastníte se, ale rovněž člověkem vedoucím džihád, tedy arabsky mudžahidem, byl člověk, který třeba to podpořil materiálně. Tedy, že někomu třeba půjčil svou zbroj a za to pak měl podíl na kořisti i na odměně na onom světě. Tedy vždycky to bylo pojetí válka. Postupem času to dosáhlo takového měřítka, že svaté nadšení pro boj muselo začít být omezováno. Takže třeba jeden z významných regulativů vztahující se k džihádu byl, že padnout na džihádu jest očištěním ode všech předchozích hříchů a závazků, kromě dluhů. Protože spousta mladých kluků, kteří nadělali dluhy na automatech hracích a na velbloudech, tak šli a ode všeho se očistili tím, že se někde nechali zamordovat na džihádu. A pak už zase začal být přetlak, protože islámský stát tedy zvítězil, výboje přestaly být běžné, islám zvítězil na arabském poloostrově a výboje v ně už byly jako ne denním chlebem. A teďka pořád chodili za Mohamedem lidi a říkali, no ale já chci taky jít na džihád, protože proroku řekli si, že jedna hodina na džihádu jest jako 1000 let strávených na modlitbách a tak dále. A teďka byste museli zase trošku znát tu jazykovou stránku, tedy co jest staroarabské řečnictví.
Dám příklad, jo. Jsou prorokovy výroky o určitých pasážích nebo súrách z Koránu. Když budu citovat jeden z jeho výroků, súra upřímného vyznání víry jest jako třetina Koránu. Jiná verze, súra upřímného vyznání víry jest třetina Koránu. Ty tradice jsou zaznamenány v řadě verzí. Vždycky třeba se vztahují se k určitému předmětu a máte tam řadu verzí. Takže já jsem třeba tohle to použil, studoval jsem na řadě muslimských univerzit. Tam vždycky, když přijdete, tak vás zapisujou jméno po otci, po pradědovi, náboženství, čím jste byla. Tak kolik umíte z Koránu? Já si z Koránu toho moc nepamatuju, prostě protože umím číst, že jo. A naspaměť. A pak už je to fakt štvalo, takže na Lazarův jak by se říkal, třetinu Koránu. A jim, sakra chlapče, to seš, ano, to seš dobrý, kterou třetinu Koránu? Protože zase Korán je rozdělen na určité, na 30 částí, to je formalizovaný všechno. A když se učí po těch částech. A já jsem hrdě se postavil a říkal jsem, umím tuto třetinu Koránu. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam jalit valam julat, valam jakun lahu kufuan ahad. A říkám, no a dál. Říkám, toto je třetina Koránu, protože prorok pravil, súra upřímného vyznání víry je třetina Koránu. Říkám, to je podvod. Říkám, není, takhle to tady máte. Přesně tohle je s džihádem. Protože on začal říkat, kdo žena, která umře při porodu, jest jako by umřela na džihádu. Muž, který udělá to a to, jest jako by konal džihád. Byly to podobenství, byly to hyperboly. A to se dostalo do těch textů, které následně začaly být účelově vykládány. A z toho vznikl ten koncept velkého a malého džihádu, kde skutečně jako v rámci toho krasořečnictví a staroarabského on řekl, že toto je ten velký džihád. Ale to není, to nemá s tím nic společného. Když potom jdete do dalších návazných ustanovení, dám příklad, vybírá se náboženská daň, jmenuje se zakát a teďka tam máte na jaké účely se má rozdělovat, na ty, kteří konají pouť a nemohou se dostat domů, na sirotky, na vdovy. A pak tam máte na džihád. Nikdo nikdy nemyslí tím, že by to mělo jít na tušku a na papír, protože vedeme džihád mečem a džihád perem a džihád... Ne. A takovýhle případů konkrétních vám můžu přinést několik. Čili to je prostě jenom jakoby hra mezi těmi, kteří blbě rozumějí těm textům a nejsou v tom dostatečně vzdělaní, a těmi, kteří chtějí něco prezentovat způsobem, aby byl přijatelný jinde. Ale džihad je prostě opravdu normální ozbrojená válka, ale mající sevřená velmi pevnými pravidly. Jo, takhle to s džihadem. Vy jste říkala, že máte pocit, jako bychom byli v křesťanství ve středověku. Dovolím si položit otázku, v podstatě řečnickou. Náboženství je dílem božím nebo dílem lidským. Znamená to, že tedy člověk tvoří náboženství. Takže náboženství si podle toho, jak to chápete vy, protože člověk může vytvořit tak, jak chce. Čili já jsem měl třeba spolužáka na gymnáziu, nějakého Honzu Dvorskýho, který posléze se rozhodl, že vlastně Parsifal Immanuel udělal sektu svatého Grálu. Muslimové si myslí, že náboženství je dílem božím. To je právě ten rozdíl. A tudíž se vždycky musí vracet k tomu, co jim řekl Bůh. A Bůh už k ním přímo nepromluvil dobrých 1400 let. Proto ano, můžete mít oprávněný pocit, že jsme někde tam, kde křesťanství bylo ve středověku. Jenomže když to řeknete muslimům, tak řeknou, a vidíte, tedy dobrý muslim, já jsem špatný muslim. Řeknou, vidíte, jsou to odpadlíci a ještě se k tomu hrdě přiznávají. No to je teda děsný. Či otázka milosrdenství. Otázka milosrdenství. Jo, ale milosrdenství tam je. Samozřejmě, milosrdenství je jako mnohokrát v islámu zmiňováno a milosrdný je Bůh. Člověk se má starat o to, aby dodržoval boží příkazy. A to, jestli někomu odpustí Bůh, je na Pánu Bohu, ale všude a mnohokrát se opakuje, že Bůh je milosrdný, slitovný. Na mě ten váš výklad dělá určitý dojem, já bych ho ráda řekla, jak to na mě působí, že je to taková pragmatická záležitost.
tak jak vlastně to svědectví podáváte o islámu. Jo? Ano, tady to dodržíme, něco za něco, toto za to dostane. Jak je možné toto udržet v náboženství? Respektive ani ne tak v náboženství, ale vlastně jako by v tom lidským duchovním řádu. Myslím si, že vaši otázce nerozumím. Nemůžete ji nějak přeformulovat? Nevím, jestli se mi to podaří. Působí to na mě tak, že ten islám je o tom, abych dodržel příkaz a za to přijde příslušná odměna. A to je vše. Jo, už asi chápu. Tady se dostáváme na úroveň toho, kde začíná mystérium. Protože není náboženství bez mystéria. Prorok velmi rozlišoval mezi dvěma pojmy. Muslim, který známe, a mu'min. Mu'min je věřící česky. Musíte si uvědomit, že za 20 let k islámu přistoupil obrovský počet lidí na ploše velké, dejme tomu, jako Evropa. Což buď můžete pokládat za zázrak, nebo za pokrytecí velké části lidí těch, kteří to učinili. Já osobně se přikláním k té druhé verzi. Nebo možná pragmatismus spíš. Spíš pragmatismus. Často o to vedu spory. No teď už ne, teď už je to taky přešlo. Dřív jsem o to často vedl spory s mnoha muslimy. Protože generace těch, kterým se oficiálně říká druhové prorokovi, je stavěna na piedestal naprosté dokonalosti. A přitom já jsem jim tam dával ty příklady, jakým způsobem přišli k islámu. Jako anekdotické historky vám to pak můžu převyprávět. A vidíte, že oni volili mezi tím, že přijmou formálně titul muslim a nějakou praxi, co k tomu patřila, že modlit se, postit se a takovýhle věci, a nebo v horším případě smrt, nebo při nejmenším ztrátu společenské prestiže a prakticky všeho. Prorok tohle si uvědomoval, on nebyl blbej. A proto říkal, když mu právě takový ty jeho skutečně věřící druhové říkali, tamhle to jsou pokrytci. I v Koránu máte přímo súru, která se jmenuje pokrytci. A on říkal, ale toto je na Bohu. Ano, my tady na světě jsme o to, abychom kontrolovali, jestli ten člověk, tak jak my to vidíme, se chová podle božích příkazů. To my můžeme udělat. Ale teprve na onom světě se s ním skutečně zúčtuje, jestli byl pokrytec, anebo si to myslel vážně. Jo? Takže tam tohle duchovno tam najdete. Ale zároveň tam najdete tenhle ten společenský pragmatismus, protože on zase nemohl v tehdejších podmínkách, neměl volbu jinou, než všechny, byť násilím, k tomu islámu přivést. Kdyby to neudělal, tak dneska islám neexistoval. Co dneska? Tak neexistoval 5 let po jeho smrti. No, já se trošku jako vracím k tomu, co už tady bylo řečeno. Vy jste říkal hezký ten příměr s bodem a musečkou. Respektive pak vektorem, což je nějaká extrapolace. Zkuste porovnat a říct, když to srovnáte s těmi dvěma dalšími velkými monoteistickými směry, kdy ta úsečka jde rychlejc a dál. V křesťanství, v židovství, v islámu? Já se omlouvám, ale nejsem povolán k tomuhle z tomu, protože já se nevyznám ani v křesťanství, natožpak v judaismu. Ještě tak v tom islámu se orientuju. Zajímalo by mě právě ten poměr, jestli cítíte nějaký ten poměr mezi Koránem a křesťanstvím. Já se k tomu fakt nemůžu vyjadřovat, protože nejsem honěný v křesťanství a nevyznám se v tom. Ale musím vám říct, že i to mé pojetí toho vektoru, toho určitého směřování, jděte tímto směrem,
je v rámci islámu napůl herezí. No, já si myslím. Jo, to vám říkám na rovinu. To bylo, když jste se mě ptali na nějakou můj individuální, nebo můj individuální přístup. Ale islám, zejména sunnický, šítský, ne šítský islám, ten je dynamičtější, výrazně. Tak je jako velmi konzervativní. A konzervativismus je jeho zcela ústrojnou a nedílnou součástí. Co znamená víra pro vás osobně? Co vám dává víra? Případně vaší manželce, jestli bych chtěla se vyjádřit, co vám dává? No, spíš budu mluvit za svou manželku. Má manželka, která je křesťanka, tak jí víra dává naději, jistotu a tak podobně. A já její víru docela závidím, protože je taková nekomplikovaná, nápomocná, pro život, ulehčující. Já tam trošku jinak. No. Já jsem ten Čech, který přijal islám, a to je fakt v háji. Ona jako křesťanka akorát tady přišla ústrojně k jiné denominaci, protože je koptka původně. My to nemáme. No, v podstatě ne. Jako nejdřív, když jsme tady hledali nějaký pravoslavný kostely, pak šla na chatě poprvé na katolickou mši a přišla tak jako opatrně a přišla docela nadšená, protože mše netrvala 3 hodiny, ale trvala nějakých 45 minut, což bylo bezvadný. A vůbec jako ten praktický katolicismus se jí zalíbil, například, že může chodit k přijímání, byť teda s tou zpovědí je to takový komplikovaný, protože odmítá, abych jí to šel tlumočit, ale... Nedivím teda. Já bych to přetlumočil přesně. Ale a navíc, nevím, jestli jste někdy pořádně tlumočil, ale většinou, když tlumočím, tak na konci jednání nevím, o čem byl začátek, protože se zapojuje krátkodobá paměť, nikoli dlouhodobá. Takže si myslím, že se přes mě klidně mohla vyspovídat. Navíc toho podle mě na svědomí nemá tolik. V koptském křesťanství je velmi komplikované jít k přijímání, protože tam ty regule jsou natolik svazující, že obvykle přijímání se dostává lidem tak kolem 60. roku, když už prostě je to vlastně jedno. A takový ty mladší, ne že by se odmodlili 5 zdrávasů a 10 vočenášů, ale třeba musí pít vřelou vodu a dělat jiné brikule, kterým byste ani nevěřili. Nebo když jednou jsem jí v neděli honil do kostela, pak jsem viděl, že se nějak nestrojí, jako obvykle, tak říkala, že nemůže jít, protože menstruuje. Já říkal, tady to nevadí, to nejsi u koptů. Jo? A mnoho dalších věcí, takže laxní přístup západního pojetí křesťanství zřejmě se projevuje i na mě v islámu a v mém pojetí islámu. A kdybyste věděli, jak funguje křesťanství východní, tak byste možná byli dost trpce rozčarováni. První byla ta návaznost. Ono je totiž vidět, že jste čerpal z pramenů nemuslimských. Protože na tohle to každý může mít jiný názor. Takže pokud se podíváte do pramenů nemuslimských, tak tam najdete, že islám je poslední ze tří velkých, nebo nejmladším ze tří velkých monoteistických náboženství po judaismu a po křesťanství. Jeho zakladatelem je prorok Mohamed, nar patrně 570, zemř 632. Islám sám se na to dívá jinak. Islám sám se na to dívá tak, že islám je jediné náboženství pravé existující po celou dobu lidstva a dokonce i před existencí prvního člověka, tedy Adama, protože je to náboženství věčné. A lidé, respektive i nadpřirozené bytosti, existující již před člověkem a stvořené Bohem, se k němu přiklánili či odchylovali se. Takže první člověk, Adam, byl prorokem islámu a byl muslimem. Tam můžete se setkat s dvojí terminologií, buď to muslim přímo, nebo hanív, což jsou muslimové před Mohamedem, který přinesl poslední zjevení boží, která však následovala 124 tisíc proroků sesílaných postupně lidstvu. A výjimečnost Mohamedova tkví v tom, že je posledním prorokem, po něm už žádný další nepřijde,
po něm už přijde akorát soudní den, a v tom, že on doplnil některé věci sesílené Bohem již předtím lidstvu postupně, takže doplnil některé konkrétnosti tohoto poselství. Ale islám prostě na tohle se dívá zcela jasně, že islám existoval od jak živa, takže proto se Mohamed obracel na židy a na křesťany, protože automaticky předpokládal, že ho přijmou jako svého proroka. Což se ku podivu teda v případě křesťanů docela i dělo. Židi ne, ty ho poslali rovnou do háje. Ale křesťani zřejmě proto, že v té oblasti, že kdo by žil tehdy na arabském poloostrově, to byly jako ty heretici, no, co zdrhli z Byzance, jo, a byli nakloněni takovýmhle vlivům, tak ty ku podivu jako k němu docela šly ty komunity a velmi rychle přijali islám. A dokonce i když poslal poselstvo k etablované křesťanské říši do Habeše, tak toto poselstvo bylo velmi vlídně přijato a žilo tam několik let, dokud na arabském poloostrově nezvítězil islám a dokud se s mnohými dary nevrátilo zpět. Dokonce třeba alexandrijský patriarcha poslal proroku Mohamedovi vlídné pozdravení a dary, včetně křesťanské otrokyně jménem Mária, se kterou měl prorok Mohamed svého posledního syna Ibráhíma. Takže skutečně jako myslím si, že nechybělo mnoho a islám se stal jenom nějakou větví křesťanství. Tak to je ta první otázka. Ano, takže islám akceptuje linii proroků, z níž mnozí jsou starozákonní. Ježíše pokládá za proroka, nikoliv syna Božího, doplňuje jména některých proroků neobsažených v biblických textech. A pak teda mluví o obrovském počtu dalších proroků, jejichž jména nejsou známa, se nedochovala. Kába, zase podle orientalistických pramenů, nevím, kde k tomu mohli dojít, protože k té Kábě ji nikdo nikdy nepustil, aby si ji oťukali, prorengenovali, tak tvrdí, že to byl původně Jupiterův chrám. Ale jako jak k tomu mohli dojít, to je prostě čirá spekulace. Zatímco muslimové říkáme, že Kába je jediný chrám na celém světě. Ty mešity nejsou chrámy. Jediný skutečný chrám, taky se nazývá dům nebo dům boží, je Kába a bylo přikázáno Abrahamovi, aby ji postavil tam, co stojí do dneška, byla několikrát přestavována, z toho jednou za Mohamedova života, sloužila jako božiště doložitelně již před Mohamedem a poutě do Mekky se konaly už před Mohamedem velmi podobným způsobem jako po Mohamedovi. A právě, to je přesně ono, jak na jednu věc můžete nahlížet, vykládat to různými způsoby. Takže islám tvrdí, uznává, ano, poutě do Mekky byly, přikázal je konatí Bůh prostřednictvím Abraháma, ale postupem času se do nich vloudily heretické úchylky pohanské. Až přišel zase Mohamed a restituoval to tak, jak to má být. Co se týče toho šutru, toho černého kamene, já vím, že se o něm vyjadřuju velice jako neúctivě, ale tam není, ani islám ho nějak nebere za nějakou svátost. Prostě ten tam je a nemohu citovat slovo od slova, ale parafrázoval bych výrok druhého chalífy, tedy nástupce, že ho posla božího v čele státu, Omara ibn al-Khattab, který líbal černý kámen při obřadech poutě do Mekky, obcházení té stavby, v jejímž jednom rohu je zazděn, a přitom byl slyšen, jak si mumlá. Vím, že jsi jen kámen, neprospěješ ani neublížíš, a kdybych neviděl proroka, kéž mu Allah požehná a dá mu mír, jak ti líbá, nikdy bych to neudělal. Takže to není něco, jako co by se těšilo nějaké mimořádné posvátné úctě, nebo mělo význam relikvie, a dokonce v historii Kába byla pobořena
a na poměrně dlouhou dobu byl tento kámen, který při požáru se rozpadl na tři kusy, byl odvezen z Mekky pryč. Takový kratičký referát, protože mě jde vždycky o ty pragmatický a o takové věci, které se nás týkají nebo můžou týkat. Včera běžel v televizi německý program zásadního charakteru, úplně zbavený politické korektnosti. Po roce, co tam byli pozváni ty uprchlíci a tak dále, a ta bilance byla opravdu velice, velice špatná. Samozřejmě je to jenom rok, všechno bylo. Já bych se zeptal na váš názor, který se mi líbí, váš přístup k tomu, jestli je ta naše společnost s tou muslimskou kompatibilní nebo ne. Ne. Tak, děkuji. Jestli k tomu ještě může něco dodat, tak je to jako s těma Afgáncema. Jo. Jako s těmi lstivými Afgánci, jak se praví v knize. Lstiví Afgánci říkají, to, co my děláme, je islám, i když to velmi často islám není. Imigranti do Evropy, ať už jsou to muslimové, nebo bacha, nebo křesťané. Bacha, protože to neevropské křesťanství, nedělejte si o něm iluze, tak oni hledají nedotknutelné hodnoty, o které by se mohli opřít. Oni chtějí žít tak, jako žili doma, na lepší ekonomické úrovni. Což dost často naráží zase na naše zvyklosti. Ale tím, že my jsme politicky korektně, ale vlastně ne politicky korektně, protože to už je v různých deklaracích lidských práv podobně, zavedli svobodu náboženství a vyznání, tak mi prostě říkají, tohle je přece naše náboženství. Co s tím chcete dělat? Buď musíte popřít některé principy lidských práv, čemuž já si myslím, že dojdeme časem. No a nebo teda to nechat nějak pokračovat. No. Myslím si, že čím dříve se popřou některé naivně a nepřesně přijaté lidskoprávní principy, tím to bude lépe, protože se předejde mnohem větším tragédiím. To je zase můj komentář, ale otázka byla jasná. Je to kompatibilní? Moje odpověď je ne, není. V které zemi muslimské byste chtěl žít případně? No, já jsem se stěhoval akorát jednou v životě. A to teda v rámci čtvrti Strašnice v Praze. Kdybych se musel stěhovat ještě o 100 metrů dál, tak bych zřejmě to nepřežil. Hypoteticky. Nechápu, jak jste se mohl odstěhovat do Tachova. Já to taky nechápu. Mě to tady líbí, je to krásný, čistý městečko, ale kdybych tady měl bydlet, tak bych plakal pláčem. Ale ta otázka míří k něčemu jinému, jo? Čili čistě hypoteticky, nejde teďka přímo o vás, ale... Tak. Víte, ona je nezodpověditelná, protože já jsem byl v mnoha muslimských zemích a ve skutečnosti tam vůbec nezáleží na tom, kde jste, ale jako co tam jste. Takže když jsem někde byl jako bědný student, žijící z hubeného stipendia, který ho tam někde kamenou na ulici, protože prostě je tam vetřelec, nebo ne kamenou, házejí po něm šutry. Jo. Zase kamenování je prostě... Terminus technicus. Tak to bylo na houby. Ale jak já vždycky říkám, vysoký komisař pro uprchlíky, který byl v době rwandské genocídy přímo na místě, tak někde v luxusním hotelu pinkal tenis a celkem jako se o to netýkalo. Vůbec nezáleží na tom, kde bych byl, když už bych musel být mimo svou vlast, ale jako co bych tam byl. Je to o pojetí vlasti. Vlast, byť ve formě lokálního patriotismu, je něco, co se nedá měnit. Je to místo, které je moje a já jsem svým způsobem zodpovědný za to, že by tam mělo být lépe. A myslím si, že pojetí vlasti, že někam uteču a jak říkají někteří lidé, tam, kde si pověsím kabát na věšák, tam je vlast. Není to tak. Vlast je něco,
co je člověku dáno a z čeho už se nevykroutí. Takže strašnice jsou strašnice, i když jsou tam dost debilové. No.